Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Moc krásný večer, posluchači, diváci. Já vás zdravím a též zdravím samozřejmě opět doma Míru Zelenku. Míro, hezký večer už v Čechách doma. Tak jak bylo? Dobrý večer. Bylo pěkně. No. Jediný den tam nepršelo, jenom tam za těch 14-15 dní, tak trošinku nějaký kapičky, ale jinak pohoda, teplo, tak na mé poměry přiměřený. Ano. To znamená, že nebylo ani vedro, ani zima. Takže dobrý. No tak proč ne? Takže tentokrát říkáš 14 dní. Říkal jsi něco, že se ti to líbilo víc než loni. Necháme reagovat posluchači a diváky, ti, kteří tam byli, jestli budou na to nějak reagovat, jestli se jim tam také líbilo víc nebo ne, protože věřím, že většina z nich, nebo dost z nich, jich tam bylo jak loni, tak asi letos, ne? Nebo ne? Jo, bylo tam dost lidí z loňska, no. Mm-hmm. A víc lidí bylo na 14 dní, takže... Aha. Ale myslím si, že jako... jak se říká, sebechvála smrdí, ale myslím, že se opravdu dařilo lidem dostat jako dál, že prostě ty meditace se dařily, že se dostávaly do minulých životů a informace odkud jsou a co mají v životě dělat a podobné věci. Jo. Nebo při té meditaci na Atlantidu tam většina lidí slzala, protože nějak jsme tady skoro všichni z Atlantidy, takže nějak mně přišlo, že to bylo silnější. No, oni ty energie a morfologické pole se mění proti tomu jako rok od roku, takže myslím, že jako ty zážitky byly silnější. No. Bylo to zajímavé. No. Některé věci byly teda fakt jako... Jo, lidi si tam odvedli sami přisedlíky, jo, což některý přímo rozjásalo, že to dokázali, takže nevím, v každém tom turnusu tak 10 lidí si odvedlo samo přisedlíka, což mě samozřejmě těší nejvíc, jo, že jednak je to dobře, že to dokážou, a jednak, že to tě ušetří práci. No, tak samozřejmě oboje, ale těší mi právě to, že to Že se lidi přesvědčí o tom, že to dokážou sami, že jo. Ano. Většinou si doma netroufají, říkají si, no to já asi nedokážu. A najednou tady zjistí, že to jde. Ale kdyby jenom zjistí, že to jde, ale některý lidi si odvedli večer přísedlíka a druhý den byli jak vyměněný. A viděli to všichni, jako jo, takže... Jo, takže to nevím, asi na tom něco asi bude. Asi na tom něco je, no. Takže, ale nechci jako jenom, že by to bylo jenom ty přisedlíci, ale tak ono je to, tam byl právě třeba zajímavý úkaz pro mě, když skončil první turnus a přijel druhý, tak tam byly chvíli pohromadě a přišlo mi nějak, že ty lidi z toho prvního turnusu byly lepší, jenomže uplynuli 3 dny a oni prostě ty první týden, ten první turnus byl vymeditovaný už a ty druhý přijeli teda z téhle ponurují civilizace. A takže to vypadal takový kontrast, ale zase se to během 3-4 dnů změnilo, takže to bylo vidět, jaký je ten rozdíl mezi vlastně lidmi, kteří jako žijou v normálním životě a pak, když se týden medituje, ono samozřejmě to není jenom o meditacích, ono tam to prostředí, to moře a to sluníčko, to všechno pomáhá tomu procesu. Jako. Určitě, určitě. Která mi tam jedna dívčina prosila, asi bych neudělal meditaci, která tam byla loni, na to, aby jí ta euforie z toho vydržela dýl než měsíc, aby jí vydržela celý rok. A ty, abys říkat, udělal tu meditaci. To bohužel, že neumím. Ale, ale nějaká meditace z toho, tam byly nové meditace, které
jsem předtím nikdy nedělal, takže možná některou z nich jako i nahraju. Tam bylo opravdu to zajímavé, protože já nevím, 60-70% lidí, kteří takhle nějakým způsobem se snaží na sobě pracovat a jezdí na tyhle akce, tak mají pocit, že tu mají nějaký úkol. A každý chce vědět, jaký, že jo? A ještě ke všemu ode mě, což je někdy obtížné. Takže právě jsem dělal takovou meditaci na to, na zjištění toho životního úkolu. Takže myslím, že se to docela dařilo, takže to jako, jako pomáhá ve Můžem se smát. No, tak to nic, to mi tam skočilo něco, to je v pořádku, ale můžem se smát, protože to teda bylo, jak říkáš, dobré. A já ještě jednou znova vyzývám posluchače a posluchačky, kteří to poslouchají a kteří by k tomu něco chtěli říct, kteří tam byli, tak aby zavolali teďko nějak hned během těch perliček nebo podobně, abychom ještě třeba, abyste se teda vy ostatní ještě něco dozvěděli, na co Míra třeba zrovna zapomněl. Zavolejte, co se vám tam líbilo. Případně teda i nelíbilo, no, když už to musí být. Ale tam opravdu je zajímavé pozorovat ty lidi při příjezdu a před výjezdem. Někteří lidé se opravdu úplně jako rozzáří, jo. Úplně, jakoby, mám pocit, že se i fyzicky změní skoro. A to, když odjíždí, jo? Ne z radosti, že odjíždějí, to ne. Tak já to neříkal z radosti, já jsem říkal, když odjíždí. To, ne, mělo, prostě ta, to mělo následovat. Ta proměna během toho týdne jako jo, na některých lidech opravdu jako výrazně vidět. Že někdy bývají takový uzavřený do sebe, jako takový to, a pak se prostě otevřou, rozkvetou. No. Kolik tak tam říkám, tam je optimální kombinace toho slunce, moře a těch meditací, protože tam je docela velký prostor, jo, na to dovolenkování, jo, že ten, my máme tak od 10:30 do 5 je volno, že jo, takže všichni využívají moře a výlety a podobně, takže se to, je to takhle spojený. No. A tak je to dobrý z toho důvodu, že lidé, kteří chtějí na dovolenou k moři, že jo, tak tady se ocnou ve společenství lidí podobného smýšlení, takže si můžou s každým povídat, a takže z tohohle není to obklopeno těma turistama, který se baví o tom, co kde je levnější nebo něco podobného. Že? No, to jsem právě se chtěl zeptat, kolik že tam teda bylo v průměru lidí? Tak na tom prvním turnusu bylo 3, myslím, já to už jsem nevím úplně přesně, ono se to trochu ty počty, ale asi 33 a na tom druhém asi 45. Ale bylo taky zajímavé, že nějaká žena mi napsala mail, že je ve Vodici a že šla kolem a slyšela můj hlas. Tak jestli se může přijít, tak tam potom dvakrát nebo třikrát přišla a meditovala s náma. Jo. Jo, ona tam byla vyloženě, ona tam byla na sama, dovolení, individuálně. No. Tak to je pěkný. A to je dobře, ale já jsem jenom chtěl říct si, opět to svědčí o tom, já nevím, že lidé kolikrát velmi reagují na prostředí, v kterém se octnou, že? A to většinou přesně podle toho, jak je to prostředí nastavené. A já chci jenom říci, že i kolikrát špatní lidi, kteří by se odstnuli v lepším nebo v nějakém jiném prostředí, které by bylo jaksi příznivější, přijatelnější pro ten život, takový lidskejší, než je teď, takže by se určitě změnili též k tomu lepšímu. Jo, tím chci prostě říct, že to prostředí velmi, velmi, velmi působí na ty lidi. Ty řekneš, že to určitě má něco společného s morfogenetickým polem, samozřejmě, že má, ale takhle to je takový, bych řekl, možná přijatelnější vysvětlení pro ty lidi, že prostě to prostředí formuje lidi. Ano? No tak bohužel v tom současném systému dost lidí nejsou plně spokojeny
spokojení na tom, v tom na pracovišti s tím ovzduším a tak. A to je taky tady přijedou a je to pro ně úleva, že jsou obklopeni lidmi, s kterými se můžou v věcech bavit, o který tam vůbec nemůžou a který jsou většinou pozitivně vyladění nebo během 2-3 meditací se vyladí a když se udělá ta meditace na tu srdeční čakru a tak. Takže jako je to z tohle pohledu, je to taková prostě, řekl bych, pohoda, že jo. Teda tam to do značné míry ovlivňuje. No, přesně o tom mluvím v mnoha jiných pořadech, které se týkají třeba toho ekonomického prostředí, vůbec té situace, kterou tu máme. Jo, že prostě je důležitý, v jakém prostředí se ocnou. A jednak to prostředí formujou lidé, někteří, a v tomto případě si to byl možná ty a potom teda i oni, který to jaksi přijali za své, to tvé takové navození toho prostředí. No a pak i oni samozřejmě se přidají a ti, kteří tam jsou a třeba pak tam přijedou ty noví, jo, tak vidíš, že to prostředí, že do toho vlítli, ale ještě v tom nejsou a ještě tam nebylo vytvořené to nové prostředí s tou novou skupinou a to je přesně to, o čem mluvíš. Jo. Já jenom bych to chtěl jaksi aplikovat na tu současnou situaci, která na tu běžnou současnou situaci, která tady je. Prostě tady nám někdo to prostředí jaksi formuje, většinou to teda bývá televize a podobně, a jak to formuje, vidíte nejlépe sami. Kdyby to byl někdo, kdo to bude formovat lepší, to prostředí, tak i ty lidi se velmi rychle tomu přizpůsobí a změní. A to je to, o co nám všem, Míro, předpokládám, i tobě jde. Ano? Ano. Tak, výborně. To jenom, jsem to takový trochu můj proslov byl k tomu, co jsi říkal, jo? Jak je zajímavé pozorovat ty lidi a mě to hned tak napadlo, řekl jsem si, vždyť to je o tom prostředí. O něčem jiném to není. Dobře, bych čekal, že teda někdo zavolá, ale nikdo nevolá, no tak dobře. Tak asi přistoupíme k perličkám, protože... Tak ono dost lidí to poslouchá ze záznamu, takže jo. Zavolat nemůže, víš. Jasně, i když i teď je tam dost lidí celkem. No ale myslím současníků zájezdu třeba, že jo. Aha, jasně. A ne každý účastník zájezdu jako rád telefonuje takhle do pořadu. Dobře, takže já přejdu k perličkám. Jasně tak. Součástí jeslí, ale není jenom hlídání dětí pro rodiče, kteří to potřebují, ale také plán výchovy a péče. Ten na rozdíl od dětských skupin, ono se nebude jmenovat dětské skupiny, ale jesle. Zase. Já nevím, jestli to můžou dovolit, to je socialistický název. No, právě. Jesle. No, ale nevadí, bez toho jmenovat jesle. Ano. Ten na rozdíl od dětských skupin nabral zajímavý směr, o kterém ale ani rodiče svěřující děti jeslím nic netuší, kterých se dětských skupin zatím netýká. Po schválení Nobely by ovšem mohl, varuje Jochová. Podle ní tato metodika výchovy, která vyzývá k potírání předsudků o mužích a ženách, k bourání stereotypního rozdělení rolí mezi muži a ženami, ale už daleka není jen o hlídání, ale o jasném formování dítě, které vychází z ideologicky genderovaného podhoubí. Z obsahu příručky. V 30-stránkovém dokumentu se radí, jak by s dětmi mělo být zacházeno během her, při kterých by se mělo potírat tradiční rozdělení rolí mezi muži a ženy. Podle příručky by tak holky a kluci například měli mít stejné hračky typu autíček či panenek. To znamená, holky dostanou autíčka a kluci panenky. Jasně. Otázce vědomí rozdílnosti a různorosti věnová kapitola Etické principy, která hovoří o genderových stereotypech ve společnosti k mužům a ženám. Tak už od jeslí se to do nich bude prát. A dokonce teď vyšel, nebo bude nový zákon, že už od jednoho roku se mohou dávat děti do těch jeslí.
a vlastně ten poslední předškolní rok musí být povinný. Mezi tím by to mělo být také dost skoro povinné, ty školky a jesle, protože dobře víme, že do těch 4-5 let věku dítěte je možný nejvíc ho formovat. A pak už se s tím těžko něco udělat, když ho takto nastaví v těch jeslích a ve školce. Jenom, no, říká myslím, se do 3 let nejvíc, ale... No, do 3-4, no, někdy. No, ale já nevím, jak chtějí prostě jako ty holčičky nutit k autíčkům a klukci k panenkám, ne? Aby stírali genderové stereotypy. No, já nevím, jako já jsem... Když vnímám tady ty vnoučata, tak holky si prostě hrajou s panenkama a kluci s autíčkama. Mm-hmm. Ale jako nikdo jim to nenutil, že by si měli hrát. Jo. No, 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 to je jedno. No, je normálka. To hrozný. Je to hrozný, systém. Ale nevím. No. Pokud to nevidí ti rodiče, my jim to vnucovat nemůžeme, neboť oni by si mysleli, že jsme zase nějaký, kdo ví co. My starší a akorát by se proti nám postavili, takže je to opravdu na nich. Ale tak ona, velká většina těch dětí se nenechá přesvědčit, že jsou kluci ženský a to. A mně se líbí ty genderové stereotypy. Oni mají ženy velice budou, vypracovaný metody, Míro, na to. Pozor, jsou stružnice na to. A popelářky. A muži budou kuchařky, no, musíme to změnit. To zase ne takhle, jo? V profesích to ne, to naopak to ne. Jo, to víš, jo. To jsou, no jasně, to jsou genderový stereotypy. Tak, jo? No jasně. Já si myslím, že takhle ne, v tom to není, no ale dobře, no. No tak já neříkám, že to v tom to je, ale mimo jiné, že jo. No nic, budu pokračovat. To jsou dva nadpisy, jenom. Policie uzavřela sněmovnu kvůli bombové hrozbě. Poslance nechala uvnitř. No to je v pořádku, ne? Tak... No jasně. To je správný. Doktor Hnízdil. Zeman je robot, vyrobili ho Rusové a Číňané. Tak uznával jsem ho, toho člověka, no. Tak nevím, co blbne. Trošku takhle chce asi. Ne, on blbne hodně. Ale on takový byl vždycky, kdy chtěl Klauze zavřít do blázince. To taky, no, to taky. Ale jako, já nevím, jestli jsem to říkal, já jsem prostě proti němu jednou seděl při obědě, při jedné akce a načet jsem si energie a už vím, co to je za člověk. Dobře. Tak. A potom se mi líbil článek Česko má historicky první vyslance dobré vůle. Budou šířit dobré jméno země. Ministr zahraničí Tomáš Petříček jmenoval vyslance dobré vůle. Jde o 3 významné české osobnosti, které mají přispět prosazování dobrého jména republiky jak v zahraničí, tak uvnitř země. Už se na ty jména těším, povídej. Tento čestný titul, asi nebudeš znát, ale tento čestný titul by měl lidem, kteří už se dokázali v oblasti svého zájmu výborně etablovat, otevřít další dveře při šíření povědomí o tom, kdo jsou Češi, v čem jsou dobrý, jak pohlíbit na některé problémy, nebo třeba naopak uvádět některé mýty o České republice na pravou míru. Titul vyslance dobré vůle získala Lucie Mádlová, česká aktivistka, zakladatele Asociace společenské odpovědnosti. Je pro mě je pro mě obrovskou poctou být jmenována vyslankyní dobré vůle, sdělila Mádlová a dodala, že v novém statusu bude aktivněji prosazovat agendu cílů udržitelného rozvoje OSN. Tak ona má prosazovat Česko a ona se přihlásí k tomu, že bude prosazovat agendu cílů udržitelného rozvoje OSN. A přitom má propagovat Česko. Hele, no ale počkej, to není všechno, já to dokončím. Jo. Kromě Mádlové čestný titul získal mezinárodní úspěšný tanečník Jemi Dele Akinjemi a ten takové spolupracoval s významným reperem Kanyem Westem a Martina Ptáčková, boxerka a 7x mistryně světa v bojových sportech. Tak tanečník a boxerka budou propagovat Českou republiku v zahraničí.
a pak nějaká Mádlová, která propaguje agendu ESN. No, já jsem chtěl říci, že právě teď, jak ta Věra Jourová, jak je tou, já vím. Co to, nějakou místopředsedkyní, nebo co tím, v té Evropské komisařka to v té Unii, tak ona tam je nezvolená, dosazená Českou republikou. Ale já jsem úplně se vyděsil, když Babiš jí tam jakoby navrhoval tenkrát a tam byly takové nějaké připomínky, že zase nějak proto Česko tam už tenkrát moc neudělala a Babiš řekl jasně, ale ona tam je o toho, aby prosazovala zájmy Evropské unie, ne České republiky. No tak to zloví každý, že komisaři tam nejsou od toho, že jo? A proč tam teda, proč jsou dosazovaní z různých států teda? No, aby to vypadalo nějak. To jsem se úplně zděsil. Jako já vím, že jsou nevolení, ale že ne, tam jsou tam proto... Ne, ty tam jsou skutečně pro prosazování zájmu Evropské unie. No tak, tak to už je teda úplně neskutečný. No, dobrá, tak jo. Ale tak a kdo to je, a kdo to je teda Evropská unie? Jo, když zájmy Evropské unie, to jsou čí zájmy? Podívej se do Wikipedie, tam se to dovíš. No počkej, jako logicky, čí jsou zájmy Evropské unie? To jsou čí zájmy Evropské unie? Kdo to je Evropská unie? To se snad skládá z jednotlivých států. No, kes... ale rozhodně neprosazuje zájmy jednotlivých států Evropská unie, to už jsme si všimli. No jo, ale koho teda, když je Evropská unie jako jakýsi sdružení několika států? Tak co tak to je? Globální elit, no. No tak, tak sakra, tak... To je neskutečné. Ale ono je to v podstatě jedno, koho tam jmenujou, protože no je, no. Ať tam byl kdokoliv, tak vždycky se ukázalo, že ho zájmy České republiky absolutně nezajímají a prosazoval zájmy Evropské unie. Že? No, ale, jo, ať tam byl kterýkoliv z nich a to, to prostě jako, když berou, já nevím, kolik to berou, asi 600 tisíc měsíčně a pak mají dalších 10 let nějaký důchod, tak udělají cokoliv. Já tomu rozumím, ale už by mi teda jenom zajímala logická otázka, co to je nebo kdo to je teda Evropská unie, jejíž zájmy teda mají tito eurokomisaři prosazovat nebo propagovat. Kdo to je, sakra, kdo to je? Jo, to, a tak to, jako to... já myslím, že když se zeptáš i u nás, zda naše vlády prosazují zájmy prostých občanů, tak to dojde k stejnému závěru. Abych to tak nerozlišoval. Vím, ale trochu mi to nějak hlava nebere, ale budiš to. Pokračuj dál, prosím, Miro. Co je nomofobie? Víš, co je nomofobie? Nevím, pokud mi to neřekneš, tak se rychle kouknu. Ne, to se nekoukej. Nomofobie je z anglického výrazu no mobile fobie. To znamená, jde o závislost na telefonech, a úzkostný strach z odpojení se, případně vybití nebo ztráty mobilu. No. Závislý člověk má panickou hrůzu i ze ztráty internetového připojení a ze špatného pokrytí signálu. Tato fobie patří mezi hlavní stresory 21. století. K typickým příznakům patří nervozita z toho, že dotyčný nemá telefon u sebe, neschopnost ho vypnout nebo jeho permanentní kontrola a nutkání okamžitě reagovat na zprávy. Časté jsou i takzvané fantomové vibrace, což je pocit, že telefon vibruje, i když to tak není a že tady někdo volá. Jo. Ale už máme novou chorobu. Budeme moc vymýšlet nové léky na to. No ty nové, už jsou určitě vymyšlený. Ty už jsou vymyšlený, bude se moc předepisovat, kšeftíky pojedou. Dobrý, ne, je to. Já myslím, že budou i nějaký... odvykací kůry, léčebné procesy. Že? A ty budou určitě placený z pojišťovny. Dotace a z pojišťovny. Ano. Naopak od těch brejlí a podobně, který naopak zase nebudou, to není potřeba, že? To, aby to lidi neviděli, co se tady děje. No, nemá to chybu. Tak, jeden dál. Financial Times nyní píše o nové studii Google, která se objevila na webu NASA. A nicméně krátce poté opět zmizela. Google na vývoji kvantových počítačů spolupracuje právě s NASA. Podstatné je to, co se ve zprávě
podle Financial Times psalo. Google prý dosáhl kvantové nadvlády. Jeho kvantový stroj spočítal jistý problém v čase 3 minuty a 20 sekund. V čem tkví kvantová nadvláda? V tom, že by stejný výpočet současný nejvýkonnější superpočítačový klastr planety, americký summit, počítal zhruba 10 000 let. Zajímavý. Tak jestli je tohle pravda, tak to bude kvantový skok, teda počítač. To bude kvantový skok, kvantový počítače. No, jde o to, zdali se toto nechá nějak ověřit, jestli to byl ten výpočet správný, že? No, viděl jsem u toho poznámku, že když nám tuto informaci pouštějí, tak už to dávno mají. No, to je pravda, ano. Takový počítač. Ano. No, tak ale uvidíme, no. A nebo neuvidíme. Nebo neuvidíme. Že takový počítače budou používány k jiným účelům, než aby nám zkvalitnili život, nepochybně. Aby nám ho trochu strpčili, že? Samozřejmě. To je jasné. Ano. No, tak strpčili, aby nás lépe ovládali, no. No, říkám, trochu nás tak víc ovládali. Tady byla analýza DNA půl milionu lidí a závěrem je, nic jako homosexuální gen neexistuje. Sexuální orientace je fluidní a binární dělení na čisté hetero a homosexuální je u člověka nesmyslné. Já to přečtu ještě, ale jako připadá mi, že dělat výzkum na to, že existuje homosexuální gen, protože jako, tak bychom museli vymřít, že jo, kdyby tam ty byly homosexuální, kdy je logický, že kdyby byl homosexuální gen, tak ten homosexuál nemůže mít děti, tak to jako nemůže se šířit ten homosexuální gen, že jo. Homosexuál snad může mít děti, ne? Jo, ale většinou nemývá, že jo. No, nemývá, no. No, tak často, jo, to je jasný, ale ne, já jenom říkám, že z principu, jo, je logický závěr, že ten homosexuální gen neexistuje, protože je logický, že jako ty homosexuálové mají méně dětí vlastních, že jo. Ale já potom vysvětlím na závěr, proč to čtu. Sexuální orientace je fluidní a binární dělení na čistě hetero a homosexuální je u člověka nesmyslné. Sexuální přitažlivost k jinému člověku bez ohledu na pohlaví neřídí jeden gen, neřídí ho ani několik málo genů. Účastní se ho celé tisíce variant. A daleko větší vliv na utváření sexuální orientace má prostředí a výchova než genetika. Vyplývá to z analýzy DNA půl milionu lidí. Vůbec nejrozsáhlejší genetická analýza tohoto typu jednoznačně a trvale vyvrací snahu najít homosexuální gen. Homosexuálové totiž nemají geneticky nic podobného, co by mohlo pomoci odhalit právě podmínění dědičnou informací. Analýza zjistila, že utváření citové přitažlivosti ke stejnému pohlaví ovlivňuje tisíce variant genů, které jsou navíc ve své většině recesivní, tedy mají slabý účinek. A pak tam teda rozvádí v tom článku, že je to daný výchovou a podobně, což je podle mě stejný nesmysl, jako že je to DNA. Ale proč o tom mluvím, je to, že podle mého názoru to, co nejvíce ovlivňuje homosexuální orientaci, je dané tím osobním morfogenickým polem, že pokud je zde není zkušená duše, která už prošla mnoha stovky a možná tisíce inkarnací a je zvyklá měnit pohlaví, tak když má někdo, já nevím, dejme tomu méně jako zkušená duše, má třeba za sebou 10 inkarnací v ženském těle, A tím si vytváří návyky vztahu, kladného vztahu, jako erotického nebo sexuálního kladného vztahu k mužům. A pak se inkarnuje do těla muže, tak prostě tam ty návyky v tom osobním morfogenickém poli toho kladného vztahu sexuálního k těm mužům zůstávají. Takže si myslím, že daleko spíše je toto příčinou homosexuality,
než nějaké geny nebo výchova. A myslím si, že výchova na to nemá. Jako výchova může ovlivnit v případě, když je to tam takové jako nerozhodné. Protože to může být tak, že někdo má, já nevím, 20 třeba mužských inkarnací a pak se teda inkarnuje do ženy, že jo? A nebo to může být takové proměnlivé a podle toho, podle mě, je ta silná sexuální orientace, s kterou se dá špatně něco dělat, a nebo taková ta slabší orientace, kdy teda může mít kladný vztah k obou těm pohlavím. Mm-hmm. Ty jsi tomu chtěl něco říct, nebo? No, už jsem to zapomněl, ale něco jsem chtěl, ale už něco tady dělám jinýho. Dobrý, pokračuj dál. No. Potom jsem dostal zajímavý e-mail od jedné ženy, která psala, že se vrátila z Brazílie. Chci jen reagovat na požáry v pralesech v Brazílii. No. Večer nám sice létaly vrtulníky nad hlavu, nicméně nemohu potvrdit, že hasili. Místní jen říkají, že je to naprosto běžná situace, která probíhá každý rok. Veškerá spekulace o zapalování kvůli půdě nikdo z místních nepotvrdil. Jen jsem dostal takový e-mail, tak jasně, jako zajímavý. Tak a potom bych řekl nějaké ty organizační věci, takže příští setkání bude ve středu 2.10. v restauraci Free Solo, Donovalská 38. Podrobnosti jsou na mých webových stránkách. A pak bych projel ty semináře. Zdravotní a životní potíže, příčiny a řešení se bude konat 5.10. v Olomouci, 6.10. v Ostravě, 12.10. v Českých Budějovicích a seminář Umění žít a milovat 27.10. v Ostravě. Přednáška bude v 18.10. od 18 hodin v Hradci Králové. Bližší informace jsou na Podkalise. Tak já mám vše. Ano. Já nevím, jestli bych měl při této příležitosti říci o setkání Svobodného vysílače, když už také. Možná, že jo, já tam potom ještě pustím. Už se to blíží, máme to za zhruba 12 dní příští sobotu. To no, jak by se pomoci, no. Já vím, no to už tady posluchači prostě také. Prostě se vám to nepovedlo. Tentokrát toho nevyšlo, ale to neznamená, že tam zase nebudou jiní, Míro. Takže určitě přijďte, už je tam přihlášeno docela dost lidí, jak jsem tak koukal, takže snad to nějak vyjde. Počasí, nevím, musíme se o to hodně... Daleko, to já se vím, ale musíme se o to hodně snažit, možná by bylo dobrý udělat nějakou meditaci na to, aby to počasí ten příští víkend vyšlo, protože se to nějak zlomilo včera a má to vydržet hodně, hodně dlouho, tak uvidíme. Ano, dobře. Můžeš pokračovat, Míra. Ne, já mám všechno, abych to... Ty máš všechno, tak dáme písničku. Než začneme program. Dobře, dáme písničku, včetně obrázku, který... Ježiš, co mi to tam naskočilo za písničku, to jsem nechtěl. No, nevadí, tak tam dám tady tu druhou, Čas. To je taková kratší, takže hodně rychle koukejte, co tam je za ten 3D obrázek, protože ta písnička není moc dlouhá. Kdo myslí, že čas si jen tak kolem nás nezávisle běží. Pochopit pár věd, co znamenají svět, může jen stěží. Prostor a čas si tvoříme sami, vědomí a jeho hrami. Stále a zas slyším tichý hlas, každý z nás má svůj vlastní čas. Já hledám,
vzpomenám, jak se svému času sám přítelem stál. Každý má svůj svět, možná miliardy let, stále nový cvěží. Kdo zná odpověď, co je tady a teď, kde prostor a čas leží. Prostor a čas si tvoříme sami, vědomí a jeho hramy, ale a zas slyším tichý hlas, každý z nás má svůj vlastní čas. Já hledám, dál hledám, jak se svému času sám přítelem stát. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. V referencích na minulé setkání Svobodného vysílače CS ve venkovním prostředí přírodě na moravsko-slovenských hranicích jsme se rozhodli další setkání moderátorů a příznivců Svobodného vysílače uspořádat opět v přírodě, tentokrát v prostoru brdských lesů poblíž Rokycan u Plzně v obci Volduchy, kde se nachází asi 3 kilometry od této obce kemp Veselý Habr. A ten nám padl do oka, neboť je tam vše potřebné pro zdárný průběh akce. Samotná akce se bude konat v sobotu 5.10. zhruba od 13 hodin, ale protože se kemp nachází v krásných brdských lesích a je houbová sezona, nic nebrání komukoliv z vás přijet již v pátek 4.10. a udělat si pěkný výlet po okolí. V kempu je i půjčovna jízdních kol. Věřím, že i někteří z moderátorů se objeví již v pátek na místě setkání. Velmi důležité je ale se přihlásit ve formuláři na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz, kde je nutné vyplnit, ve kterých dnech se zúčastníte a zda budete potřebovat ubytování v chatkách a případně stravování. Moc se opět těšíme na vás a věříme, že se sejdeme opět v hojném počtu. Zvou moderátoři Svobodného vysílače CS. Tak, několik poznámek jak na Mírovo individuální akce, tak na naši kolektivní akci Svobodného vysílače máme za sebou. Věřím, že další a další lidi se přihlásí a přijedou. Samozřejmě nezapomeňte, pokud máte v úmyslu přijet, opravdu to nahlásit na našich stránkách, v tom formuláři, ano, na té přihlášce. Je to nutné, protože je to na závěr sezony a ti majitelé tam potřebují vědět, kolik nás bude, aby jsme měli dost jídla a pití a aby jim zase toho moc nezbylo, kdyby toho vzali moc. Takže zhruba potřebuji vědět, kolik nás tam bude. Tak a teď už jedeme na dnešní téma. Ještě jednu věc, já jsem dostal teďko dotaz mailem, jako co říkám projevu Gréty. Doufám, že všichni vědí, kdo to je v tom OSN, jo. No, co se na to dá říct? No tak takhle nenávistný projev už jsem teda dlouho neviděl.
je mi teda chudinky líto, no, že jako docela by mě zajímalo, jak moc to má nacvičený, nebo jestli to opravdu jde ze srdce, nebo jestli je nějak zmanipulovaná, ale bylo to docela hrozný. No tak je jí 15. 16, no. No tak možná už 16 no, teď. No, no. Já věřím, že kdyby někdo mluvil trochu jinak, bylo by to, co by se nelíbilo tím globálním elitám. Toto ono se jim taky nelíbí, ale musí to být v rámci... Líbí. No, líbí, no, protože... Oni to organizují. No, já vím, ale ve skutečnosti to vypadá jako, že by to bylo proti ním, ale ono se jim to líbí, samozřejmě, protože to je kšeft. Ano. Takže kdyby bylo něco, třeba něco, co říkáme my tady a podobně, a byl to člověk, který mu bude 15-16 let, tak budou říkat, co to je za nějaký nedostudovaný dítě, který nechodí ani do základní školy, nevyšlo, chodilo za školu a podobně každý pátek, tak co takovej to člověk, jestli to vůbec je, má co do toho kecat tím studovaným, vystudovaným, chytrým, trojnásobným ekonomům a podobným genderově vystudovaným lidím, co do toho má co kecat. Ale protože to je to, co oni chtí, oni si sami vyrobili, no tak holt je to v pořádku. Všude se o ní mluví. Greta řekla, Greta pověděla, Greta toto, Greta... No je to fakt hrozný. Je vidět, to už musí vidět i ten největší trouba s proměnutím, jak to všechno je manipulovaný. Co to je za divadlo? No. Co to je za divadlo? Ne, ale jako já mám pocit, že už to přehnali. Jo, že prostě tak jako to bylo opravdu začátku nenávist. Je se tak tváří, i se tak no, tváří, už... tak úplně jak vrah pomalu se tváří ta holka. Říká se, že se neumí ani zasmát, jo? Že to je prostě už tak, jo? Že prostě je to hrozný, tak nenávistný pohled a vůbec výraz, to je fakt těžký, no a přitom my prej jsme ty, který nenávidí, který rozmíchávají tu nenávist, no tak vidíš, no. Předsudečná no. Nenávist by na ní měla zapfungovat. Je to takový show, no. No, pro... Na tom je jako prostě ta paradoxní situace, že jako mnoho lidí jako samozřejmě cítí to, co se děje, jak zničíme tuhle planetu. Jistě. Ale to, co propagují oni, s tím nemá nic společného. Jo? Oni se trápí nějakým uhlíkem a tady nás omezují s plastama. A 9/10 plastů do moře jde z Asie a z Afriky. Že jo? My tady budeme mít nic proti tomu, že budou brčka slámový, nebo já jsem pro každou akci, která směřuje ke zmenšení ekologické zátěže. Jo? Ale ta uhlíková stopa, to je úplně nesmysl, protože všechny informace o těch alternativních mluví o tom, že čím více uhlíků, tím více příroda prospívá, jako teda ta flóra. Že jo? A teď je to logický celkem, ona se tím živí, no, že jo? Oni se tím živí, kosičníkem uhličitým, že jo? Tím se živí, to je stavební materiál. Oni to rozkládají, uhlík zůstává, z toho vzniká ta hmota, že jo? No, no. A kyslík vlastně vylučují ven, no tak to by to mělo být lepší, samozřejmě. No ne, tak oni... Mluví o tom, že ten kysničík uhličitý vytváří ten skleníkový efekt, takovýhle nesmysly, že jo. Že se otepluje planeta, oteplují se všechny planety, sluneční soustavy, včetně slunce, to se dá snadno prokázat, na to jsou dokumenty. No, ono jde o to, že tady o tom mluví, ale to, co dělají vojáci, že jo, a podobně, ty neskutečný věci, tak to je teda ekologická zátěž jako blázen, že jo. Nehledě na ty všelijaký inscenovaný teroristický útoky, kde jsou šíleně, kde se pálí ta ropa a podobně, ty vrty teď v té Saudské Arábii, jenom hlupák si může myslet, že za to mohl Irán, proč by to dělal. A co tam to schořelo zase, jo? To bylo vidět zase z vesmíru. Neskutečně, když bouchne někde nějaká sopka, to vyvalí toho mnohem, mnohem, mnohem víc, ty zaoceánský neskutečný lodě, ty tankery,
jak znečišťují, neskutečně jak znečišťují prostě to vzduší. To se nikomu vůbec nezdá. A to je všechno jejich problém a o tom nemluví. Budou no, prostě tak to je prudit... systém, ano, systém budou... manipulace, ovládání, nic jiného to není. Budou prudit tady, no, takže asi tak. No. Kdyby se vykašlali na všechny války tak by to bylo polovina toho znečištění, co je teď. No. Ale nic, dobře. Míro, promiň, jedeme dál. Nic, takže já přejdu teda k tématu. Jenom upozorňuji, že je to dokončení tématu, který byl před Chorvatskem, to znamená to před třemi nedělemi, je to morfognické pole, osobní morfognické pole. A protože to je tři neděle, tak bych tam dal část toho, co už jsem před třemi týdny říkal, ale abychom se dostali jako trochu do té tématiky. Rupert Sheldrake vytvořil hypotézu, že namísto veškerých zákonů přírody, které byly fixovány při velkém třesku, což je obvyklý předpoklad, se vesmír vyvíjí a to, co se vyvíjí, jsou návyky přírody. Zákony přírody jsou v tomto pojetí vyvíjející se návyky. V biologii to znamená, že každý druh, včetně lidí, má kolektivní paměť, do které přispívá každý jedinec druhu. Základem této paměti je dle jeho hypotézy morfická rezonance. Jestliže se jedinec jednoho druhu něco naučí na jednom místě, pak ostatní jedinci druhu se tomu kdekoliv učí rychleji díky morfické rezonanci. Pro upřesnění uvádím, že morfogeneze dle slovníku cizích slov je vývoj tvaru, změna tvarových vlastností. A já jsem, nebo můj přínos je, aspoň si tak myslím, že jsem to jiné nečetl, je v tom, že existuje něco jako osobní morfognické pole každého jedince, které je naprosto specifické v celém vesmíru, a které přechází z inkarnace na inkarnaci a ovlivňuje vždy tu bytost, prostě ta nově inkarnová duše je ovlivňována tím osobním morfognickým polem, které bylo vytvořeno předchozími inkarnacemi. Pokud jsme se tedy chovali dlouhodobě, či v předchozích inkarnaci se trchovali dlouhodobě v předchozí inkarnaci, či inkarnacích určitým způsobem lze očekávat, že osobní morfognetické pole nás bude ovlivňovat tak, abychom se chovali podobným způsobem i nadále. V případě, že se budeme chtít chovat určitým způsobem, který není v souladu s tím, jak jsme se chovali v minulých inkarnacích, budeme muset vyvinout větší a dlouhodobější úsilí tak, aby došlo ke změně morfognetického pole, toho osobního morfognetického pole. Zde jenom připomínám to, co jsem říkal o té homosexualitě. Lze předpokládat, zejména s přihlédnutím k tomu, že minulost, současnost a budoucnost probíhají současně, že čas nemá vliv na trvanlivost morfognického pole, takže není důležité, zda se takzvaně za sebou jdoucí inkarnace dělí 10 let nebo 300 let. Ale to morfognické pole po dobu nepřítomnosti v inkarnaci se nemění a nevyvíjí. Otázka takzvaného jojo efektu při hubnutí a opětovném tlousnutí je jednou z příkladů funkce osobního morfognetického pole. Proto pokud někdo chce zhubnout trvale, musí svoji sníženou váhu udržet po dobu nutnou ke změně osobního morfognetického pole, což je pro každého člověka individuální a souvisí rovněž s tím, jak dlouho člověk měl váhu, kterou měl před počátkem hubnutí. Platí to však i obráceně.
Pokud má někdo dlouhodobě váhu, například 80 kg, a přes Vánoce sloustne o 3 kg, tak tato 3 kg se mu budou mnohem snadněji schazovat, než kdyby se jeho váha pohybovala dlouhodobě kolem 83 kg. Je to známa taková ta tendence vrátit se k tomu původnímu stavu. Ale co je důležité je, že to je vliv toho morfogenického pole, protože i stav naší váhy je jakýsi návyk těla. Principiálně fobie a strachy z minulých inkarnací se ukládají do morfogenického pole a to pak ovlivňuje následující inkarnace. Pokud se jednalo v minulém životě o jednorázové zážitky, například, že se někdo utopil, není tato informace v morfogenickém poli tak silná a dá se na tom pracovat do určité míry i bez regresní terapie. Ovšem pokud, teď není to asi optimální příklad, ale pokud se někdo topil 3 inkarnace za sebou, tak je to daleko silnější a asi se opravdu s tím musí pracovat daleko důsledněji. Je mnohem důležitější poznání a to, co člověk pochopí při inkarnaci, než to, co pochopí v přípravě na další inkarnaci mezi životy v takzvaném bardu či astrální realitě. V bardu je jednodušší vše pochopit a získat mnoho informací, ale tyto informace je obtížnější přenést do další inkarnace, pokud se jedná o běžného člověka. Míra, v tom bardu, ano. Když se tam teda ta duše dostane, nebo to vědomí, tak si uvědomuje veškeré své minulé inkarnace? To určitě ne, protože jich jsou, já nevím, klidně miliony. Jo. A z čeho potom vychází teda? No ale pamatuje, další... no tak je to jako, když hodíš kámen do vody, že jo. Ty vlnky, jak se vzdalují v čase a v prostoru, slábnou. Takže čím je to starší, tím jako je ten přístup k tomu obtížnější. Takže samozřejmě pamatuje si, zaprvé si pamatuje, nebo v tom má přístup v tom bardu k těm inkarnacím, které jsou nedávné a případně k těm, který ho výrazně ovlivňovali v tom právě skončeném životě. Protože můžeme mít, já nevím, inkarnaci, kterou jsme měli před 15 tisíci lety, ale vytvořili jsme si něco jako třeba zablokování srdeční čakry, které nás ovlivnilo až třeba do této inkarnace a to potom k tomu my máme takový ten tu lepší přístup k takovéto události, jo? Protože je pro nás silnější. Já, když to mám přirovnat k tomu kameni, jo, hozenému do rybníka, tak záleží, jak daleko jsme od toho hození do té vody, toho kamene, jak daleko k nám přijdou ty vlnky, jak v čase, tak v prostoru. A zase také záleží na velikosti toho balvanu. Že jo? Když tam někdo hodí kamínek, to znamená přeneseném slova smyslu, je to událost v některém z minulých životů, ale která je relativně bezvýznamná. Jo? Že jsme někde zaklopli a já si myslím nesmysly, jo. Zakopli a měli jsme týden bolavý palec, tak je to úplně něco jiného, než když jsme zažili třeba popravu oběšením. Jo. Byť je to v tom čase daleko vzdálenější, protože přirovnání k tomu kameni do toho rybníka nebo do té vody, tak to byl prostě, já nevím, metrovej balon, jo, který vytvořil pořádné vlny, které se v tom čase a prostoru dostanou daleko dál. V čem se teda, já se teda ještě zeptám, jo, v čem se teda podle tebe odlišuje, teda zásadně v čem se odlišuje běžná inkarnace od toho času pobytu v tom bardu teda? Tak zásadně se odlišuje v tom, že v tom bardu nejsme ve fyzické formě, to znamená vědomí daleko snáze ovlivňuje tu realitu kolem nás, kterou si můžeme tvořit. Takže to tady to nejde. Tady prostě
když chceš otevřít dveře, tak musíš vstát a jít vzít za kliku, když to v té astrální realitě, což je podobné jako ve snu, tak prostě ji otevřeš na dálku tím vědomím. Pokud teda vůbec si nevymyslíš, že dveře zmizí nebo něco podobného. A jak si teda, jak bych to řekl, jak dalece si, dalo by se říct, uvědomujeme i přítomnost těch ostatních duší, nebo jak to nazvat? Tam, uvědomujeme. Jak to nás působí? Když to není ve fyzické formě, tak jak nás způsobí? Oni mají normálně ty astrální těla. Jak ta interakce, jo, mezi nimi? No, astrální těla tam jsou, je to podobné jako v tomto světě. Já jen upozorňuji na jednu věc, že já nemám žádné vlastní osobní vzpomínky na pobyt v tomto, takže to, co říkám, je zprostředkované. Ano. Jo, po případě jsou to informace, které třeba dostanu ze zhora, ale osobní vlastní vzpomínky na pobyt v Bardu nemám. No, takže jenom prezentuju to, co vím, nebo na co jsem se ptal, dostal jsem odpověď. Jo. Jasně. Ta interakce tam lidí je, že jo, tam tak jako... A nejenom lidí patrně, nebo tam jsou samozřejmě i jiné bytosti. Takové, jiné bytosti. Ale tak jako jsem, když to teda dostanu se do téhle oblasti, tak jako se můžeme milovat, myslím, fyzicky ve snu s někým, tak asi to jde pravděpodobně i na té, je to astrální realita, tak je to podobné. Takže prostě já mluvím o interakcích mezi bytostma. Jo. To tam prostě nějakým způsobem funguje. No, ty interakce samozřejmě můžou probíhat úplně v jiném prostředí, než prostředí 3D na Zemi. Že? Asi probíhají, ne? Je to tak? Takže no, protože tam si to prostředí kolem sebe tvoříme. Že my si můžeme vytvořit, jo? Protože to vědomí tam tu realitu kolem sebe tvoří. My sice ji tady tvoříme taky, ale je to daleko hůzčí, pevnější. Teď se nebavím o tom Bardu, ale o jiných inkarnacích v jiných prostředích, jo? Než je 3D. Nebo není? Je snad, ne? Jsou i jiné inkarnace na jiných planetách, když to tak nazvu, nebo no, na jiných planetách to ještě neznamená, že to není ve 3D, že jo? Jasně. Takže jsou i jiné... Bavme se o prostředí hmotném, protože 3D je takový zavádějící termín, protože s vysokou pravděpodobností i to, čemu budeme říkat 4D, teda, nebo to vyšší pásmo frekvence vibrací, ještě bude hmotné prostředí a budou tam fungovat něco jako inkarnace. To znamená vtělení. Jo, to znamená, tam máme fyzická těla. Pak jsou samozřejmě další vývoje fáze, kdy už nemáme fyzická těla a pak už nemá smysl tomu říkat inkarnace, protože to není vtělení. Že jo? A co to teda je potom? Protože pořád je to určitě něco jiného než to Bardo, že? Je to forma života, no. Forma života. A to Bardo je co teda? To není forma života, to je něco forma mezi životí. Takže v tom se to odlišuje zásadně a dokážeš to nějak vysvětlit, abychom si to mohli představit, jaký je rozdíl mezi formou života a formou mezi života, mezi životem? Já jsem už předeslal, že nemám z této oblasti z vlastní zkušenosti a neznám odpověď na všechny otázky, takže nejsem schopen na tohle nějak exaktně, aniž bych si vymýšlel, což není mým zvykem, já necítím povinnost odpovědět na každou otázku, když tu odpověď neznám, že? Jasně. Nevím přesně, jako. Ale jsou prostě formy života, kdy se jsou bytosti, už nemají ten, jak bych tak řekl, hmotné tělo, ale pohybují se v naší realitě. Jenomže my je nevnímáme, protože nemají hmotné tělo. Ale oni tady jsou přítomní. A oni nás vnímají. Říká se, že oni nás vnímají. Ty vyšší formy, ano, že ano. Vnímají ty nižší vždy. Ano. My jsme v tom případě třeba asi tou nejvyšší. Strážní anděle, že jo? Strážní anděle tady jsou. My je nevnímáme, ale oni nás vnímají. Že? A to z toho vyplývá, že my jsme patrně tou nejnižší formou toho života, protože my asi nevnímáme už nikoho, kdo by nevnímal i nás, nebo ano? No tak to nevím, jako jak vnímají, protože
jsou i nižší formy vědomí, že jo? Jako jsou rostliny, zvířata, které nás asi nějakým způsobem... Ale můžeš si představit, že zvíře nás vnímá, má oči. Ale rostlina oči nemá, takže nás vnímá nějak energeticky. Jo? Ale to my, ty vyšší bytosti, také můžeme vnímat energeticky. Jo? Ale, takže to, zrovna tak to je. Ale pak jsou ještě nižší formy života, jako jsou nerosty nebo atom, foton, všechno má vědomí. Ale jak nás vnímá foton, to fakt nevím teda. Ale může to být pro nás, on nás taky nemusí vidět, ten foton v tom našem pojetí, vnímat. On vnímá ostatní fotony, vnímá atomy, jo? Ale nevnímá, že to má celek jako že je to jako celek jako člověk, jo? Je potřebné, ono jsou to, tyhle věci se špatně chápou, jak směrem nahoru, ale taky směrem dolů. I směrem k těm jednodušším formám života. Takže prostě ono jim taky běží jinak čas. Jo? Ten kámen třeba, protože on má to zpomalené vnímání toho času, protože trvá, já nevím, skála, nebo co trvá nekonečně podstatně delší dobu, než je lidský věk. Takže on má zpomalené vnímání. Takže když kolem proběhne člověk, tak ho nemusí vnímat. Zrovna tak, jako my nevnímáme ty bytosti těch vyšších frekvencí vibrací, protože to není tak, že bychom nemohli vidět. Ale oni kolem nás projdou, ale protože mají daleko vyšší frekvenci vibrací, tak oni se prostě z našeho pohledu mihnou v takovém časovém úseku, že nejsme schopni vnímat. A podobně to může být i jako ze vztahu těch takzvaně nižších, ale to vždycky je to problematicky nižší a vyšší, ale prostě představ si, že jsi atom, jo? Tak nevnímáš člověka, vnímáš ostatní atomy. Takže jsem součástí toho člověka, jak ho můžu vnímat, když jsem součástí, že jo? No, ale ty ostatní lidi, že jo? No ne, ty vidíš pohybující se atomy. Ale nevnímá, že to má obrys a že to je člověk, že jo. Takže z tohle pohledu, já jenom odpovídám otázku, že my jsme schopni vnímat nižší, ale oni nás ne také, jako my nejsme schopni vnímat ty vyšší formy. Jo, oni vnímají třeba ostatní atomy, že jo, nebo buňka, to je taky má vědomí. Vnímá ostatní buňky, nevnímá člověka, nebo jako, který se staven z buněk, někde mimo teda buňky toho vlastního člověka. Jo? No dobře, no tak už jsem tě teďko vyspovídal dost, to byly všechny otázky. Ne, tak mě to těší, protože tyhle otázky jako jsou samozřejmě zajímavé, ale jenom upozorňuji, že se omlouvám, ale bohužel neznám odpověď na všechny otázky. Tak... A obávám se, že kdybych je znal, tak tady nejsem, ale... Ne, mě by to právě zrovna tohleto zajímalo, protože to je jedna z takových trochu věcí, která mi není tak úplně jasná v té fázi toho. Mě taky ne. Jo? A trochu se k tomu snažím nějakým způsobem dopátrat a schválně s nějakým informací. Celé v té fázi těch reinkarnací. Ono je z minulých inkarnací a z minulých životů jsou tisíce, možná miliony informací, ale z toho barda nebo z té astrální reality je minimum informací. Jo? A to je zajímavé právě. Proč? Jo, jsou knížky, no protože je nemáme, protože ty my si to nepamatujeme. My si pamatujeme, co bylo v minulých životech, v prenatálu, při umírání, ale tam ze zhora prostě ty informace nemáme. Protože se schválně zapomínají proto, abychom si tu roli, co tady hrajeme, mohli zahrát. Já rozumím. Že kdybychom měli všechny ty informace, co máme v té astrální realitě, tak by to byl problém. Tak by to bylo k ničemu, to je jasný. Ale když si občas jsme schopni se jaksi vrátit do těch minulých životů, té regresie nebo podobně, proč nejsme schopni se třeba vrátit do toho barda? Nevím. No, že to nikoho nenapadlo, nebo... No tak jako někteří lidé popisují, jo, co se tam děje, tam jsou školy a takové věci. Já mám takové
upřímné pochybnosti, jak dalece to je tak, jak je to vykreslené, je to pravdivé, ale nevím, je minimum informací, jo, jsou knížky samozřejmě, ale já si myslím, že to je dané tím, že prostě to cíleně zapomínáme proto, abychom, kdybychom měli všechny informace z toho barda, kde máme přístup ke svým minulým životům, tak by byl problém to tady žít, abychom si tu roli mohli zahrát, že? Jak by se člověk učil a vyvíjel a podobně a prožil si některé emoce, když by všechno věděl, že? No proto jsem se ptal, jo, jestli to tam v té chvíli, ta duše, nebo ta prostě to vědomí, jestli to schopný tam si uvědomit prakticky všechny, nebo aspoň... No ne, jo, podle toho, co se říká, že jo? Protože když by nebyl, jak jsi říkal ty, tak potom není důvod na to, jak si zapomenout, když to stejně neznáme, že? Ne, ale jako říká se, jak jsem slyšel, že se má teďko říkat... Ano, ano, aby si nebyl přesvědčně nenávistný. Tak říká se a myslím si, že to tak skutečně je, že člověk si vybírá rodiče, vybírá si ten život a tam v tom bardu přibližně ví, co si má prožít. Jo? A teď si představ, že by si věděl, co si má prožít, že co si máš prožít a teď by si to měl žít a jo, to by nešlo. No, prostě. Já vím, a zase se opět budu opakovat, a na jakém základě já si můžu určit nebo vědět, co si mám prožít, když nevím, relativně nevím. No tam nahoře to víš právě. No ty jsi říkal, že to jako nevím, všechny ty inkarnace. Já jsem říkal, že nevíš všechny inkarnace a přirovnoval jsem to k tomu balvanu, jasně, co spadne do té vody. To znamená, pamatuju si to, co je pro mě podstatné pro případnou inkarnaci. A podle toho si vybírám inkarnaci, abych si prožil to, co si prožít mám, abych si jako vyčistil karmu, dosáhl určitého poznání, zažil si určitou zkušenost. No, dobře. Je to takový fakt, a to by mě zajímalo, kdyby si byl schopný se na toto víc někde zeptat, jestli tě to někdo řekne. Někde. Někde. Hore. No, mě to taky zajímá. Teda, no, je to pravda. Tak by to byl fakt tak docela zkusím, dobrý pořad. No. To by, myslím, byl docela dobrý pořad, protože jsem se nesetkal s něčím takovým, že by to někdo opravdu o tom nějak logicky až zasvěceně mluvil. O této fázi prostě těch reinkarnačních cyklů. O této fázi prostě nikdo moc nemluví. No, protože nejsou o tamto ty informace, že jo? No, a já tam, pokud proč? Bych dostal... Nebudu do kola. No, to já vím, no. Ale můžu zkusit se zeptat, ale nebude to samozřejmě moje vlastní zkušenosti, můj zážitek, ale budou to nějaké informace od nějakých vyšších bytostí, které asi mají přehled i o tom, co se tam děje. No tak... Tak když to jinak nejde, tak aspoň toto, že? By bylo zajímavý. No dobře, tak jo, Míro, tak a už tě nechám teďko, už tě řeknu, nebudu víc trápit. Ne, mě to netrápí, ne, já jenom akorát prostě, když to nevím, tak řeknu, že nevím, že jo? A nevím všechno. No. Jenom jsem tady dostal, koukni se, ty tam určitě vidíš to, co vysílám, já to tam pustím, vrátíme se zpátky ke Grétě, koukni se na ten její výraz. Jo. Co ty na to? Čemu bys to přirovnal, takovýto výraz 15-16 leté holky, která ve skutečnosti tady vypadá tak na 40 aspoň? Tak podle je nemocná, no, bych to přirovnal. No, a ten výraz, to je opravdu takovej zase nějakej reptiliánský, bych se na to tak mrknul. No, nic. Nevadí. Ne, já to bych asi neviděl. Ne? No, dobře. Reptiliánský, nevím. Ne, já myslím, že to je... Tak třeba nám posluchači něco já bych o tom zavolají, napíšou. Zmanipulovaná, no. Tak, dobře. Takže já budu pokračovat. Pokračuj dál, prosím. V bardu je jednodušší vše pochopit a získat mnoho informací, ale tyto informace je obtížnější přenést do další inkarnace, pokud se jedná o běžného člověka. Je reálný předpoklad vycházející ze zkušeností, že do osobního morfogenického pole duše se vnáší ty informace,
které člověk vstřebal během života. Pravděpodobně během pobytu v astrálu nelze osobní morfogenické pole zdaleka tak ovlivnit, pokud vůbec lze. Je pravděpodobné, že morfogenická pole 3D reality jsou ovlivnitelná jen ve 3D realitě. Ale samozřejmě já jsem to tady takhle uváděl, ale pokud postoupíme do 3D reality, tak do té vyššího pásma, tak to osobní morfogenické pole duše se tam přenáší. Ale abychom se tam dostali, museli jsme si vytvořit určité návyky spočívající ve zvýšení frekvence vibrací, která nám umožní dostat se do toho vyššího pásma frekvence vibrací. To znamená, že to morfogenické pole už je připravené na ten skok do toho, dejme tomu, budeme tomu říkat 4D. Mm-hmm. Dá se předpokládat vzhledem k fraktálnímu uspořádání časoprostoru, že i v astrální realitě existují morfogenická pole, ale vzájemná interakce morfogenických polí 3D reality a astrální reality je minimální. Proto je důležité, aby se lidé probudili či na sobě pracovali dokonce i těsně před smrtí, aby například pochopili, co je jejich podstatou, nebo se naučili milovat. To bude mít větší vliv na jejich další inkarnaci než celý pobyt v astrální realitě. Proto já například, když odváním ty přísedlíky, tak jim vždycky kladu na srdce, aby se naučili v astrální realitě pracovat se srdeční čakrou, ono tam něco uvízne, a aby si to uvědomili, zejma si uvědomili, že ten jejich život, který většinou nebyl dokonalý, že byl ovlivněn tím, že měli třeba zablokovanou srdeční čakru, že nedostávali dostatek lásky a podobně. Je to ještě informace, kterou dostanou před odchodem do té astrální reality. Vidíš, zase, když se vrátíme k té Gretě, tak ta říká, že nemá cenu se učit, protože už jí tu stejně nic nečeká. Takže ona neví vůbec takovéto věci, samozřejmě. Ano, to říká, že třeba se učit stále. To ona určitě neví. Tak. Máme tu telefon, Míro. Co ty na to? Jo, jo. Tak, beru rovnou do vysílání. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Hezký večer, tady je MPX z Valmezu. Zdravím. No, vy tam tak pomlouváte tu úžasnou Gretušku. No, ona je krásná, to je fakt, kde jste viděli její obrázek. No, je to něco úžasného, já čím víc tak nějak koumám, tak tím víc je mi líto, jako jo. Už jsem to tak nějak ventiloval i na slavné sociální síti Facebook, jestli si vůbec lidi všímají, jak ona je fyzicky nevyvinutá a jak je celkově prostě chorá a nemocná. Ona vzhledem k tomu, že je švédského původu vikingského, tak mi připomíná, jestli jste četli za mladá chlapi knížku Viking Vike? Já ne, určitě. Já taky ne. První, no to byla jedna z nejoblíbenějších knížek mého dětství. První, druhá, třetí knížka Vikinga Vika, jako to byla taková prostě humorná reminiscence vikingských dějin, kdy právě malý chlapec, neduživý, Viking Vike, syn Halvara, jejich náčelníka, velikého bojovníka, válečníka, a mu se narodil takový neduživý syn, ale on byl právě fyzicky slabý, ale strašně silný mentálně a strašně chytrý, jako vtipný, ducha plný, tak on vlastně jako tahal za provázky tam té vesnici a celé vikingské posádce a prostě to tam tak nějak pozitivně řídili, jako no, mi připadá, jak kdyby se tady nějaké mocenské kruhy snažily tady nám sugerovat, že nějaká malá holka ze Švédska nám tady dá recept na spásu tohoto světa, jako jo. Je to skutečně strašně hnusná manipulace a je až odporné, jak si prostě globalizátoři tady toho světa bez skrupulí dovolují zneužívat mentálně chorého dítěte. Ale to není hlavní důvod, proč vám volám. Já bych se chtěl Miry Zelenky zeptat, když už tam tak rozebíráte to tibetské bardo prapodstaty, které je popsáno v tibetské knize mrtvých a tak dále. Jestli je možno nějakou spolehlivou metodou zjistit,
jestli například já osobně, protože ohledně mě osobně to zajímá nejvíc, jestli jsem reinkarnován na tomhle světě poprvé či ne, protože já jsem se moc krát snažil nořit se do nějakých regresních meditací Petra Chobota a jiných nějakých meditačních technik, nebo prostě zkoušel jsem si dělávat nějakou autoregresi a jsem si čím dál tím víc jistější tím, že jsem na tomhle světě poprvé a doufám, že naposled. A právě bych se chtěl... Tak to vědět, určitě ne. Jestli... Ty lidi, co jsou si jistý, že jsou tady naposled, tak tady určitě naposled nejsou. Omlouvá se, že jsem skočil do řeči. To mě ale děsí, protože já skutečně života vidím v tom, že já se sem vracet prostě nechci. A mám takový pocit, že jsem tu asi ani nebyl, jako jo. Ale existuje nějaká spolehlivá metoda, jak to ověřit, prověřit? Jako, když jsem si na základě tvojeho Mirku návodu asi vypudil úspěšně přisedlíka, od té doby si to meditaci občas dělám a myslím, že teda jako od té doby přisedlíka nemám, jako třeba jiska z toho vajíčka, jako prostě funguje, že už se to na mě třeba nelepí, jako tady ty lenský nešťastně umřelý. Ale prostě fakt by mě zajímalo, jestli jsem to někde v minulosti byl, protože mám téměř 100% dojem, že ne, tak existuje nějaká taková, říkám, spolehlivá a bezpečná metoda, jak si na tohle posvítit, tak přepínám, zdar, poslouchám. Já se chci ještě zeptat, no, vydá, ten je rychlý. Spolehlivé a bezpečné metody neexistují, ale jak jsem říkal na tom semináři v tom Chorvatsku, jsme to dělali, to vybavování těch minulých životů a lidé se opravdu tam dostávali odpověď, zažívali si přímo ty příhody z minulých životů. A já jenom vysvětluji, proč, a už jsem to už jednou vysvětloval, proč nechci udělat meditaci a dát jí takhle v plén, kde si lidé dostávají do minulých životů, protože když jsem na tom semináři a někdo by se dostal do nějaké situace jako drastické, a nemohu se z toho dostat, tak mu můžu pomoct. Mm-hmm. Ale když si někdo udělá meditaci sám doma a nedostane se z toho, tak to může být docela průšvih. Protože takový případy kolikrát opravdu skončily na té psychiatrii. Takže vysvětluju. Takže jeď se mnou do Chorvatska. No, a to je rada. Dobře. No tak jo, já jsem se chtěl pana MP zeptat, Milan, myslím se jmenuje, nebo Mirek, to je jedno, jestli náhodou taky nemá chuť přijet právě na setkání Svobodného vysílače třeba. Ano, možná, že tam by se taky touto otázkou dost pobavil s ostatními. Nevím. Jo? Ale já si myslím, že na to prostě jiná varianta než ta regrese. A jak jinak? Samozřejmě, já když dám tu odpověď, jak pracuji já, tak řeknu, tak se zeptat. Že jo? Tak se zeptám, ale pravděpodobně už se ptal mnohokrát, takže odpověď nedostal, takže asi to chce opravdu hodně rozšířené vědomí, možná pod vedením někoho. Ona taky tu meditaci na ty minulé životy jsme nedělali první den, že jo, ta se dělala čtvrtý den, kdy už lidi byli vymeditovaní, dostávali se daleko s nás do toho rozšířeného stavu vědomí, byla noc, takže prostě chce to podmínky, ale jinak žádnou jinou lepší radu nemám. No tak jo, co bych dal? Takže příští rok do Chorvatska, no. A nebo na ten sraz, třeba tam taky se něco dozví od ostatních. Jo, kdo ví? A ten je už teď pátý, jo. Připomínám opět. Jedeš dál, Míro, nebo dám písničku? Ne, budem pokračovat. Dobře, takže bez písničky dneska už. No, ono je to ještě hodně, abych to rád dokončil dneska. A to máme ještě zase telefon, tak já ty zkoumám, jestli to je ten samý. Halo, halo, slyšíme se? No tak tady, jo. Ještě jednou. Sorry, že já vám ty hovory tak rychle tipám, protože nemám neomezené volání, já mám klasický obyčejný kredit, jako, takže já se pokouším být stručný. Jasný. No, do Chorvatska bych možná za rok s Mírou jel, pokud dočkáme-li, dožijeme-li oba dva, tak tuto variantu rozhodně nevylučuji teda. A co příští týden, toho se určitě dožijete, ne? S tím srazem, jak už jsem tady posledně kdysi podotknul, tak marodím s kolenem a je to už podstatně lepší a od 1. října hodlám naběhnout do pracovního procesu. No, vida, ideální stav.
A bohužel teda toho pátého ty roky cáne mi určitě nehrozí teda jako, no zase právě z osobně pracovních důvodů hlavně. A jako, takhle ono jako, Docela bych rád, no já jsem se právě tak nějak chystal posledně na to československé pomezí tam dole na tu Jižní Moravu, do oblasti Bílých Karpat, že ono to od nás z Valeska zdánlivě není daleko. Ale ne, to byl kousek. No, do Rokycan je to dál. Do Rokycan je to trošku dál, no. Takových nějakých 200 kilometrů, no. A mě no, by to jako... To bude aj víc. Ale to je za Prahou, až vlastně. Ne, jako Rokycany jsou daleko víc, jako jo, ale myslím tam ty Bílé Karpaty, ta Jižní Morava, tak to je od nás taky trošku daleko, protože to je skoro tak do Ostravy, jo, ale... Míro, kolik no, to bylo, ty jsi tam jel, tu streku? No, nějak, já nevím, 200 kiláků. No, tak přeci jenom, dobrý. Ale jinak mám seminář v Ostravě dvakrát, takže... Tak taky, no, dokonce vlastně v tu samou dobu, že jo? No, ne, to je v Olomouci. Já to je v Olomouci. No, 6. v Ostravě a pak 27. v Ostravě. Tak prosím. No tak já doufám, že se osobně setkáme někde. No tak, já nevím, jak je to daleko do Ostravy. No z Valmezu asi jenom 50 nebo 60, z Olomouku taky tak nějak. No, takže to no mám, tak mám, je možný 6. 10. a nebo 27. No. Celodenní seminář. Nestybuju nic, ale možná. Dobrá, tak dobrá. Zdár, mějte se. Tak jo, díky, naschle. No, Vida, a my se nakonec budeme mít, co dělat, to stihnout, že celý ten výklad. No. Tak prosím. Morfognická pole mají nepochybně svůj vliv i v současné době, kdy práce na sobě, zjednodušeně řečeno, na zvyšování frekvence vibrací se daří mnoha lidem významně úspěšněji než dříve, nejen vzhledem k vlivu energie proudících z kosmu. Například se zvyšujícím se množstvím lidí, kterým se daří úspěšně meditovat a pracovat na sobě, je tento fenomén snazší pro další začínající. Z tohoto pohledu se dá předpokládat, že i pokud pracujeme na sobě na pustém ostrově, aniž bychom mohli jakkoliv ovlivňovat jiné lidi, přispíváme k vývoji morfognického pole, které následně umožňuje dalším lidem snadněji pracovat na sobě. A třeba to, jak jsem mluvil o tom, že mně přišlo, že se lidé lépe a radostněji dostávali do rozšířeného stavu vědomí, dostávali více informací, dostávali se do minulých životů, že na to má právě vliv i to, že se to za ten rok nebo za dva více dostalo do toho morfognického pole. Mm-hmm. Samozřejmě lze předpokládat, že i takzvané globální elity, které v žádném případě nejsou svazovány předsudky a odsudky oficiální vědy, která teorii morfické rezonanci odmítá, tuto teorii znají. Na základě její znalosti se snaží morfognetické pole lidstva jednotlivých ras, národů, jednotlivých vrstev společnosti či příslušníků jednotlivých náboženství, mezi které řadím i materialismus, dlouhodobě formovat tak, aby lidé byli takto změněným morfognetickým polem ovlivňováni, aniž si vůbec jeho působení jsou schopni uvědomovat. K tomu slouží mnoho různých prostředků. V poslední době zřejmě nejvýrazněji média. Jeden z velmi významných účinků je vytváření morfognického pole nevíry v neexistenci něčeho za mohutné podpory vědy. Příkladů je mnoho a uvedu jich jen několik. Vytváření morfognického pole nevíry v jasnovidnost, telepatii, telekinezi, levitaci, inkarnace a vůbec existenci vědomí mimo tělo, existenci mimozemského života či dokonce mimozemského inteligentního života, boha či kosmickou inteligenci, možnost cestování vyšší rychlostí než rychlost světla, volné energie, antigravitace a podobně. Ono je toho hodně. Skutečnost však je taková, že vývoj za posledních 50
a zejména posledních 20 let morfogenetická pole nevíry značně změnil. Na druhou stranu zase různé sci-fi filmy tuto morfogenické pole nevíry třeba v tom cestování a existenci mimozemšťanů zase zmenšují. Mm-hmm. Morfognická pole víry či nevíry mohou do určité míry vysvětlit, proč někteří lidé nejsou schopni ani přes zcela evidentní fakta přijmout určité skutečnosti, což se může zdát lidem, kteří nejsou ovlivněni tím konkrétním morfognickým polem jako zcela nepochopitelné. Myslím, že klasická ukázka je asi u těch náboženství, jo, kdy prostě ty lidé věří přesně v souladu v tom, s tím morfogenetickým polem toho konkrétního náboženství. Proč jsou někteří lidé ovlivněni určitým morfogenetickým polem a jiné lze vysvětlit odlišností specifických vzorů vibrací jednotlivých lidí či bytostí a vzhledem k tomu i fenoménu, kdy na určité bytosti morfická rezonance působí a na jiné nikoliv. S některými bytostmi morfognická pole, morfognická informace rezonuje a s jinými ne. Například by se to dalo asi mluvit třeba u morfognického pole Slovanů a jdeme tomu těch Anglosasů nebo jiných národů, že třeba to morfognické pole Slovanu nelze zdaleka tak snadno ovlivnit těmi formami nevíry nebo víry v něco. Pokud morfogenické pole určité bytosti či duše obsahovalo určité prvky či aspekty, které se z našeho pohledu jeví jako negativní, tak je zřejmé, že změna těchto negativních aspektů na pozitivní bude pro člověka těžší, než když si duše přináší ve svém osobním morfognickém poli prvky pozitivní. To ale neznamená, že tuto změnu nelze provést. Důležité je, aby si člověk uvědomil, že jeho morfognické pole takovéto negativní aspekty obsahuje a aby začal pracovat na jejich změně. Myslím, že asi známá věc je to s těmi alkoholiky, dokud si prostě nepřipustí, že jsou notoriční alkoholici, tak se s tím nedá nic dělat. Teprve, když si to uvědomí, že jsou, tak a to je klasická ukázka toho osobního morfognického pole, vytvoření těch návyků. Ano. Protože závislosti jsou prostě obsaženy v tom morfognickém poli. Jsou to, a je pravda, že různé formy závislosti, jako jsem říkal o té nomofobii, se zase promítají do toho morfognického pole lidstva. To znamená, čím více lidí má závislost na mobilu, tím snadnější vzniká tato závislost u druhých lidí. A čím méně lidí třeba má závislost na kouření nebo na alkoholu, tím méně se to obsahuje v tom morfognickém poli. Pokud však člověk pochopí, zejména vhledem nebo vnorem, že jeho morfognické pole obsahuje takovéto negativní prvky, tak musí počítat s tím, že pokud morfognické pole s těmito negativními prvky trvalo delší dobu, což může zahrnout i více či dokonce mnoho inkarnací, tak i práce na změně těchto negativních prvků bude náročnější a bude trvat delší dobu. Například taková zablokovaná srdeční čakra, když je pořádně zablokovaná, já nevím, x životu, tak samozřejmě v tomto životě, v této inkarnaci, i když to o tom člověk ví a vyvine velké úsilí, tak je to složitý proces na odblokování té srdeční čakry. Bude to vyžadovat výrazně usilovnější a dlouhodobější práci na sobě,
než kdyby se jednalo či jedná o negativní prvky obsažené v morfogenickém poli krátkodobě, nebo by se jednalo o méně podstatné prvky či aspekty. Jo, zase to připomínám to podobenství s tím kamínkem nebo balvanem do toho rybníka. Důležitá je v tomto případě i spolupráce ostatních blízkých bytostí na změně morfognického pole konkrétní bytosti. Vychází to ale z předpokladu, že morfognická pole rodiny či rodu neobsahují rovněž podobné negativní prvky. V případě, že morfognetická pole blízkých obsahují podobné negativní prvky, tak bez vymanění se z vlivu například rodiny je změna opravdu dost obtížná. Jestliže jsme v minulých životech zase byli alkoholici a inkarnujeme se do rodiny alkoholiků, tak je to samozřejmě daleko těžší, než když se inkarnujeme do rodiny abstinentů. Ano. Říkám takové jednoduché příklady. Z tohoto zorného úhlu je potřeba k některým bytostem přistupovat, pokud si to uvědomíme, či pokud jsme schopni si tuto informaci načíst z informačního pole. Možná nejtěžší práce je s člověkem, jehož okolí je silně infikováno různými náboženskými ideologiemi, zejména dogmatického typu. Pokud můžeme pozorovat, že se jedinci z tohoto prostředí vymaní, nenechají se zmanipulovat, tak je to díky tomu, že morfognické pole této bytosti neobsahuje tyto dogmatické prvky, že nepřesahují z minulých inkarnací. Proto má jistou vlastní svobodu vůle, svobodu pochopit jisté souvislosti. Já vím, že jsem se setkal s lidmi, kteří si uvědomí z minulého života, z některého z minulých životů, velmi jako smutné zkušenosti s náboženstvím a s církvemi, zejména katolickými, nebo s katolickou církví. A proto, i když se narodí do silně katolické rodiny, tak prostě s tím mají problém a jako s tou rodinou v této oblasti a daří se jim z toho relativně snadno vymanit. Tady teď musím. Mně se chce vypnout televize, tak jo, už se mi to povedlo. Ona se vypíná po 4 hodina automaticky. A ty se díváš na televizi přitom, jo? Při vysílání. Ne, já mám monitor. No. Jako televizi. No, nebo lépe řečeno, televizi mám jako monitor. No. Ano, já tak tež, ale toto jsem tomu zabránil. Nechá se tomu zabránit. Aby to nevypínalo vůbec. Hm? Jo, tak zkusím někdy. Nastavení ale ono, ono se to dobrý, když to člověk zapomne vypnout, tak se to vypne po 4 hodinách. Tak, takže necháme být. Pokud uplatníme teorii morfogenických polí na zajímavý fenomén, kterým nepochybně jsou přisedlíci, tak je pravděpodobné, že morfognické pole člověka, to osobní morfognické pole člověka, je ovlivňováno osobním morfognickým polem přisedlé duše. Zjednodušeně by se dalo říct, že morfognické pole člověka je tvořeno morfognickým polem ega, to je z těla a mysli, což je dáno především morfognickým polem rodiny a rodu a morfognickým polem duše, které bylo tvořeno předchozími inkarnacemi duše. Vzájemná kombinace morfognických polí duše a ega tvoří morfognické pole lidské bytosti. V případě toho přisedlíka se právě stává to, že morfognické pole toho přisedlíka ovlivňuje a někdy dost zásadně morfognické pole toho nositele. A ten člověk potom, když teda se podaří toho přisedlíka odvést,
tak se stává, že je potřeba to morfologické pole nositele čistit od těch návyků, které tam vnesl ten přísedlík. Zejména, když tam byl dlouhou dobu. Někdy se to podaří vyčistit v podstatě okamžitě v odvodením toho přísedlíka se ten člověk změní, zase se stává tou plně tou svou původní bytostí, ale někdy to může trvat i dost dlouho. A což je jako na to upozorňuje, to je docela významná věc, s kterou je nutno počítat, protože někteří lidé si představují, že se odvede přísedlík a v tu ránu nastane zázrak a všechno se změní. Bohužel ne. Ne vždy. Ale říkal jsi, že tak tež. Ano, ano. Někdy se to stane, že to, ty změny jsou pak, zejména když je tam krátkou dobu, tak to prostě, ten člověk se změní ze dne na den. Jsem uváděl teď na tom semináři, se tam jedna žena, všichni druhý den ráno to na ní viděli prostě, že se změnila. A jak rychle k tomu dojde, tak rychle k tomu zase odejde. Samozřejmě záleží na druhu přísedlíka. Jo. Jestliže taky jsem tam řešil ten případ, když byl přísedlík buddhista, rozumný jogín, který tomu člověku i pomáhal, tak se to samozřejmě neprojeví okamžitě zlepšením. Jo. Jenom ještě navazu na to, ta vzájemná kombinace morfognických polí duše a ega. Řekl bych, že to je určité doplnění myšlenky, že duše si vybírá geny z genetického fondu rodiny a rodu ke splnění úkolů, které v této inkarnaci má. Jak jsem již výše uvedl, Rupert Sheldrake zjistil, že byla zjištěna závislost výšky na genech pouze 5% a mnohem významnější vliv mají právě morfogenická pole a v tomto případě dle mého názoru to osobní morfognické pole. Mm-hmm. Z matematického hlediska by se dalo morfognické pole lidské bytosti chápat jako jakýsi průnik množin morfognického pole ega a morfognického pole duše. V ideálním případě, který se pravděpodobně nikde nevyskytne, je plné krytí obou množin. Jinak pokud se bavíme o té výšce, tak samozřejmě jsou rodiče, mají vysoké dítě, vysocí rodiče mají malé dítě, ale vesměs tam nějaká korelace mezi výškou rodičů a dětí bývá, což se dá předpokládat, že člověk, který byl malý a má teda to morfognické pole jako malého člověka, se nebude inkarnovat do rodiny dvoumetrových rodičení a v obráce. Že toto ovlivňuje, proč ve většině případů. Protože, jak jsem tady říkal, tak závislost výšky na genech se prokázala pouze z 5%. Z určitého zorného úhlu je pochopení, a taky jsou známé ty případy, kdy jsou rodiče, kteří jsou malí a jedno dítě je malé a druhé úplně jako nadprůměrně velké. Běžně se to děje. Že? Z určitého zorného úhlu je pochopení či zpracování karmických vazeb a příčin poznáním našeho morfognického pole a práce na jeho změně a na vytváření návyků nových, které by již neměly za následek vytváření nových negativních karmických vazeb. Což se bohužel velmi často děje, že si vytváříme nové negativní karmické vazby a karmické příčiny pro příští život. Ale někdy už se to realizuje už v tomto životě. Tak to se dá, protože karmicky nás to může dostihnout už v tomto životě, ne? Vidíte, až v dalším. Tak to se dá chápat i to, že regresní terapie a vyčištění určitých událostí v našich minulých životech, po případě jejich napravení, není komplexním vyřešením situace. Je to pochopení toho, co máme v morfognickém poli. Pak ale musí následovat naše práce,
na změně morfogenetického pole, na změně návyků, i když regresní terapie je velmi nápomocná a pokud jsme dostatečně aktivní při terapii a pochopíme podstatu, tak již při ní můžeme začít pracovat na změně. Do určité míry to však předpokládá jako vždycky kvalitního regresního terapeuta. Když však někdo předpokládá, že samotnou regresní terapií se vše vyřeší, tak často dochází ke zklamání při zkoumání účinku regresní terapie. Třeba, že ten účinek je krátkodobý a není dlouhodobý. Protože, jak už jsem řekl mnohokrát, bez práce na sobě to bohužel nikdy nejde. Toto jsou zkušenosti moje osobní i zkušenosti z práce s ostatními. Nestačí si jen projít regresní terapii, uvědomit si něco, ale teprve na základě tohoto uvědomění pak můžeme změnit své morfogenetické pole, vytvořit si nové návyky chování k ostatním bytostem, ale i k sobě samému. To znamená, my jsme zjistíme, že jsme se chovali v nějakým způsobem špatně, že jsme působili utrpení a teď si plně uvědomíme, v čem byla ta chyba a snažíme se takovému chování vyhnout, popřípadě se vytvořit nové návyky. Já vím, že mě se na základě jedné mé osobní negativní zkušenosti s takovou jako nepříliš významnou chorobou jsem si uvědomil, nebo když jsem se díval na ten minulý životu, že nesmím nikdy negativně programovat. Mm-hmm. Takže jsem si vyrušil, nebo snažil jsem se pracovat, aby z mých návyků zmizelo negativní programování druhých bytostí. Řekni nějaký konkrétní případ, příklad. Vem si šál, nebo dostaneš angínu, no. Tak, nebo nastydneš, tak. Ano, ano, ale by to bylo jasné úplně, co to znamená. Pak si jednou ten člověk nevezme a nastydne. Uh-huh. Já používám tenhle příklad stále dokola, no. Tak. Ale on je takovej, jako bych řekl, nejklasičtější, jo, to je jako... No, nebo vem si čepici a podobně, že? To byl takový naučený až mantry, bych řekl, babiček a podobně. Vždycky jeď opatrně a když na kolo, když jsme chodili jako kluci a já nevím, jezdí opatrně a lítej pomalu a nízko, že jo? Ať se ti nestane a takové to věci. No, oni to říkali vždy, když člověk někam odcházel. Já si to pamatuju moc dobře. Prostě vždycky to zopakli. Buď opatrný, jeď pomalu a takové to věci. No, takže... Já si pamatuju, když jsem si koupil první auto, no. Oktávku kombi, ještě tu starou. Ano, ano, ano. Tak když jsem někam jel asi 80 km, tak mi mama radila, abych jel celou dobu na dvojku. Přesně tak, jeď pomalučku. Na dvojku, no. Na dvojku nejvíc, ano. No, což je nejnebezpečnější, co může být. No jasně. Tak jo. Takže regresní terapie, případně odvedení přísedlíků či rozptýlení parazitických kvazibytostí nejsou samospasitelné, ale je to uvolnění a osvobození konkrétního člověka, který potom musí změnit své návyky. Říkám, je to v těch případech, když je tam krátce, tak ještě nestačil to morfogenické pole olni, tak to potom není potřeba měnit. Jo. Pokud se to podaří, tak další mimořádná koncentrace na své chování již není tolik potřeba, protože změněné morfogenické pole nás již nadále ovlivňuje pozitivně a už nám neumožňuje spáchat nějaký čin, který bychom označili jako negativní a který bychom spáchat nechtěli, či by měl negativní vliv na naší karmu. Mm-hmm. Jako příklad bych tady mluvil o tom, o otevření si z té srdeční čakry a jednání lásky plně k lidem. Když máme prostě otevřenou srdeční čakru, což je také návyk svým způsobem, jo, a i prostě lidé, kteří mají na 100% otevřenou srdeční čakru, tak už ani nemohou
jako působit utrpení vědomě samozřejmě. Ano, nejde to, je to zablokovaný přesně. Že to nejde, takže nám to nedovolí už potom udělat nějaký ten negativní čin. Mm-hmm. Při důsledné práci na zkvalitní svého morfogenického pole, na změně svých návyků, pak můžeme dosáhnout toho, že stupeň ovlivňování našeho chování morfogenetickými poli ostatních lidí se snižuje a můžeme potom dosahovat výsledků, které nejsou běžným lidem dostupné. Právě proto, že jsme změnili své morfogenické pole. Jsou to například určité paranormální schopnosti, jako je jasnovidnost, telepatie, schopnost napojit se na informační pole a obdržet nějaké informace, léčit energii a podobně. Hmm. Nebo můžeme být odpojeni od morfognického pole nevíry v to, že když si otevřeme srdeční čakru, že to bude mít vliv na chování ostatních bytostí k nám. Tato nevíra je v morfognickém poli lidstva skutečně obsažena. Dokladem je známá písnička Jakuba Smolíka, ve které zpívá vládce vždycky prohrává, ten, kdo má rád víc. To je všeobecně zažitý takový termín, ano. No tak i tato písničku jsme tady hráli několikrát a ty jsi mi na ní upozornil přesně, ano. Že to tam tak je. No, tak mělo být. Morfognické pole nesprávného chápání toho, co je láska, nebo jinak řečeno, morfognické pole deformace pojmu láska má za následek, že pod pojmem bezpodmínečná láska je do určité míry vnímána jakási naivní důvěřivost, což je naprosté nepochopení. Schopnost mít rád bytosti a schopnost vnímat a chápat jednání bytosti jsou zcela odlišné věci. V této souvislosti doufám, že bude i lépe a přesněji chápáno to, že když je přisedlík delší dobu přivtělen k nositeli, tak dochází ke změně morfognického pole vzhledem k tomu, že morfognické pole přisedlíka se promítlo do morfognického pole nositele. Morfognické pole člověka, který má přisedlíka, se vlastně skládá ze tří částí. Z morfognického pole ega nositele, duše nositele a duše přisedlíka. Takže pokud je přisedlík přítomen dlouhou dobu a vzhledem k tomu došlo ke změně návyků, tak bude delší dobu trvat po odvedení přisedlíka, než se opět návyky změní. A je velice důležité, zda osvobozený nositel na sobě bude pracovat a bude pracovat na tom vyčištění toho svého osobního morfognického pole a změně negativních návyků na pozitivní. V případě, kdy nositel o tom neví a nedá se mu to říct, což bohužel není zdaleka výjimečné, protože by tomu v lepším případě jen nevěřil a nedá se předpokládat, že bude na sobě pracovat, je situace výrazně komplikovanější. Takový člověk vlastně ani neví, že by měl změnit návyky, které mu do morfognického pole vnesl přisedlík, protože ani neví, že jsou to návyky z morfognického pole přisedlíka. O to větší roli pak musí sehrát okolní vědoucí bytosti, které mu mohou pomáhat změnit tyto negativní návyky, což bylo v přítomnosti přisedlíka v podstatě nemožné nebo jen velmi obtížně, protože ten se tomu samozřejmě bránil. Ano. V téměř všech případech, až na výjimky, se dá předpokládat, že ani přisedlík si neuvědomuje, že je ovlivňován morfognickým polem a že toto pole ovlivňuje i nositele, protože ani velká většina přisedlíků žádnou takovou informaci nemá. Obzvlášť, když jsem to vypadá, že jsem to vymyslel nedávno, že? Tak jak by se to k přisedlíkům dostal. V případě pomoci osvobozenému nositeli je nutné, aby se jednalo o drobnou až nenápadnou pomoc jdoucí ze srdce. Forma různých příkazů a zákazů nemá velkou šanci. Optimální je vytvářet kolem osvobozeného nositele takové podmínky, aby ho to vedlo k vytváření nových návyků,
případě obnovení kladných návyků starých, které měl před příchodem přísedlíka. Já jsem si samozřejmě plně vědom, že to vůbec není jednoduché, ale většinou se jedná o lidi, kteří mají velmi blízký vztah k nositeli a kteří mu opravdu chtějí pomoct. Většinou to bývají rodiče anebo partneři. A někdy je to pro ně opravdu zátěž a těch případů, kdy jsem odvedl přísedlíka a za 3/4 roku se ozval, jestli bych zase znovu neodvedl přísedlíka, že se snažili celou dlouhou dobu. Pak on odjel někam na 14 dní na dovolenou a oni už tomu nevěnovali takovou pozornost. A když se vrátil, tak zase už ho chytnul. No. Ne, je to složitý. No. Je to právě, ale samozřejmě zase bych se vracel k 100x omílanému, že to je problém toho všeobecného poznání. To, co se naopak snaží ta soudobá věda zabránit, aby takovéhle nemyslím, že vědomě, ty věci jednotlivý, aby takovéto poznání se mezi lidi dostalo. Protože kdyby to bylo obecné poznání, tak by to byli lidi jako samozřejmě, jo, já jsem měl přísedlíka, aha, jo. Ale a klidně by se mu to dalo říct, protože by se vidělo, že prostě přísedlík je normální věc, jo. A ne. Povídej. Že není nějaký výplot nějakého chorého mozku, nebo nějakého příslušníka sekty, nebo gurua, který prostě se snaží zmanipulovat ovečky. Takže zase je to prostě ta věc, která hold je tady dlouhodobě a cíleně to lidstvo manipulováno tím, že nic takového neexistuje. Protože samozřejmě jednodušší je, když je člověk nemocný, tak aby chodil k lékařům stále si pro nějaké prášky, které mu stejně nepomohou. Takže proto se to vlastně takhle udržuje. Myslím si, že právě v současné době, že ta teorie přísedlíků, ono taky, když, že to zní lepší, než když se tomu říkalo diskarnát, takže ty přísedlíci, to je každému srozumitelnější, než co to je diskarnát, že se docela šíří a že jako hodně lidí už, samozřejmě v uvozovkách hodně lidí, já nevím, 10-20 tisíc, jo, proti 10 milionům je to pořád málo, ale už se prostě k tomu této informaci dostávají a už třeba i sami to vyzkoušejí, sami si odvedou, nebo se na někoho obrátí. Říkám, už se mi stalo i, že mi napsal žena, že jí doporučila, aby se na mě obrátila školní psycholožka nebo psychiatrině, dala radu někomu, že se může jednat o přísedlíka, což je fantastické, ale kdyby to viděli všichni psychiatři, to by byla situace. To by si se z toho zbláznil, Míro. Ne, nezbláznil. Já bych školil jenom odvaděče. Aha, jasně. A ne, odváděl bych přísedlíky. Ostatně to je můj sen, taky to dělám teda, že se snažím na všech seminářích přesvědčit lidi, aby si je odváděli, přesvědčit žen, že to dokážou a opravdu se to dařilo. Hmm. Já nevím, v tom semináři jeden kluk tam řekl, že během toho odvedl asi 6 přísedlíků všem příbuzným. Jo. Hmm. A protože toho kluka znám, protože už byl loni a na mých seminářích, tak věřím to, že to tak je, že skutečně se mu to povedlo. No, takže jako prostě to jde, jenom se to musí dostat do toho povědomí a ty lidi, samozřejmě ten kluk na sobě dlouhodobě pracuje, to ne, že by se dovedl přijít a hned si to odvedl, jo. I když i tak je to možný, no. I tak se může stát, ano. Tak já tam mám poslední dvě věty, tak bych ještě ručil. To už vychází úplně geniálně. Ano. Každý člověk pracující na sobě a meditující přispívá ke zkvalitnění morfognického pole lidí. Práci na zkvalitnění svého morfognického pole a na zvýšení frekvence vibrací přispíváme ke zkvalitnění morfognického pole lidstva na Zemi a tím pracujeme na lepší verzi budoucnosti. Krása.
Co k tomu dodat? Jenom to, že se nám blíží 21. hodina a já nebudu říkat a my výjimečně skončíme včas, protože to mi vždycky napadneš hned, že to děláme vždycky, že končíme včas. Takže tentokrát... Dotaz tam nemáš včas. Písemně? Náhodou. Není tu žádný dotaz, člověče. Ne, to písemně. Je dobře, a jenom tak... A nebo je, ale jsou to takový odkazy, jo? Že tady odkaz na... přeposílá na léčitele Petra Davídka, který mluvil o tom, jak to zhruba v Bardu vypadá. A takové to věci jsou tady takové připomínky spíše než nějaké dotazy. Jo. Takže Petr Davídek, no, pokud to chcete vědět, patrně bude o tom něco vědět. No, Míro, vidíš to, máš trošku mezerky, tak musíš se taky to trošku donaučit. Ale ty to budeš mít přímo ze zhora, protože oni ti to určitě řeknou. Je to tak, Vět? Není. Není. nevím, nemůžu říct, že mi určitě něco povědi. Dobře, no tak jo, takže my budeme končit, kde máme za pár vteřin 21 hodin, bude tu další studio Midgard, takže můžete poslouchat dál, vypadá to, že to bude dnes takovým duchovním prostě rytmu, nebo jak to nazvat, dnešní pořad na Svobodném vysílači úterní. Mějte se moc krásně, já se loučím. Zítra se mnou při pořadu Zkumavka, kde už víte, který budou hosté, jinak poslouchejte dál. Míro, měj se moc krásně, ahoj, loučím se. Naschledanou, dobrou noc. Ahoj. Yeah, I'm so glad.